Vítáme vás u posledního novinkového souhrnu tohoto týdne. Společně s Jirkou jsme dali dohromady všechny důležité novinky, ty, které se objevily na webu, přidali jsme k ním ještě nějaký, které na webu nejsou a všechny jsme zamíchali do tohohle z toho přibližně hodinového videa, jak jste zvyklí, tak bez nějakého dalšího otálení pohodlně se usaďte a pojďme na všechna ta témata. Začneme v Japonsku, konkrétně u společnosti Sony a podíváme se na akci State of Play, která připadala na středeční pozdní večer a pokud jste snad v tu středu od 23 hodin našeho středoevropského času, tenhle ten poslední přenos Sony věnovaný hrám pro konzole PS4 a PS5 nesledovali, tak pro vás, jako už tradičně, máme takový jako skutečně stručný výtah, který vás seznámí s tím nejdůležitějším, co bylo na této akci k vidění. A já ještě na začátek jednou zdůrazním, že se skutečně, jak japonský gigant sliboval, věnovala tato prezentace zejména hrám od japonských vyvářů a japonských vydavatelů, jinými slovy prostě titulům, který z Japonska pochází. Šlo o přibližně 20-minutovou prezentaci, a ano, během ní nakonec došlo i na něco málo z těch titulů a produktů a projektů, který nepochází z Japonska. Ale k tomu se dostaneme a hned samým úvodu zmíním, že na tituly Exoprimal a Returnal se pak podíváme v rámci samostatných novinek i v tomto videu. A na já se jim teďka elegantně v rámci toho souhrnu vyhnu prostě. Ano. <laughs> První na řadě, když nepočítám ten Exoprimal, přišel na řadu Ghostwire Tokyo, těsně před vydáním této strašidelný strašidelné akce, tak nás vývojáři potěšili další upoutávkou, ale nedověděli jsme se jinak v zásadě nic nového, nic důležitého nad rámec těch našich nedávných dojmů a preview a starších novinek, všechno podstatný najdete v našich článcích a videích. Strange of Paradise, Final Fantasy Origin, to je další titul, který přišel na přetřes pochopitelně ujištění, že se jeho fanoušci dočkají 18. března na P4, PS5, C, ale taky konzolích Xbox One, Xbox to taky na PC, a to je důležitý zdůraznit celá řada těch titulů, řekl bych, drtivá většina nemíří zdaleka jenom na PlayStation. Ta akce byla zajímavá i z pohledu hráčů na Xboxu, ale i PCčkářů. Jedná se o akční RPGčko od studia Team Ninja, společnosti Koei Tecmo a Square Enix. Láká nás na, taky na novou demoverzi, jak se proslechlo těsně před tou akcí, protože unikly ty informace a ta už je k dispozici. Tentokrát ale ano, exkluzivně na P4 a PS5. Další akční RPGčko, Forspoken, taky od společnosti Square Enix, to bylo před pár dny bohužel odloženo až na 11. října. Teď jsme se ale konečně dočkali takový tý dříve vytoužený náplasti v podobě nového videa a vlastně ne jednoho, ale nakonec hned dvou, protože kromě toho traileru, který se objevil na State of Play, tak další ukázku zaměřenou na kouzla a souboje publikoval exkluzivně magazín Game Informer. Za pozornost pochopitelně stojí obě ty videa. Gundam Evolution, to je další hra, která se objevila na State of Play. Jedná se o novou free-to-play FPS pro PS4 a PS5 hra vyjde ještě letos. Není to úplně hmm. náš šálek kávy, takže pokročíme rovnou dál. Ale teď se zastavíme u něčeho, co se nám celkem líbí. Teenage Mutant Ninja Turtles The Kovabunga Collection, jak už název napovídá. Jedná se o kolekci her za želvama Ninja, obsáhne celkem 13 titulů od společnosti Konami v jednom uceleném balíčku. Nabídnou nejrůznější vylepšení, jak byste asi očekávali, takže třeba podporu online multiplayeru v případě některých titulů, ukládání, možnost přetočit, naspět, mapování tlačítek, respektive přemapování tačítek, ale také materiály z vývoje, nějaký artworky a ve vybraných případech dokonce japonský verze. Ty původní hry pochází z celý řady platform, z automatů, konzolí NES, SNES, Mega Drive, ale třeba taky původního Game Jedna z nich e, patří mezi tu mojí vlastní kolekci her z Game Boye. Před pár lety jsem ji ukazoval v rámci videa na Vortexu, tak mi to udělalo radost, že se do tohoto balíčku dostala. Kolekce se bude prodávat za 40 dolarů a míří na PC, P4, PS5, Xbox One, Xbox Series, ale i Nintendo Switch. Gigabash to je arénová mlátička pro čtyři hráče s monstry, od studia Passion Republic Games. Autoři nám slibují zničitelné mapy, prostředí. Hra má vít ještě letos, pokud si potrpíte na Godzilla a takový kaiju monstra, tak v tom můžete najít nějaký zalíbení. Další bojovka na řadě v pořadí JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle R. To je další bojovka, která vyjde ještě letos a objevila se na State of Play. Láká nás na 50 postav. Nejde tak docela o úplně novou hru, ale vylepšenou a rozšířenou verzi titulu, který debitoval v Japonsku už v roce 2013. Ta nová aktualizovaná verze pak dorazí na PC, PS4, PS5, Xbox One i Xbox Series. Track to, Yomi, to není hra pocházející z Japonska, ale vezme nás do Japonska. Dočkali jsme se dalšího videa z této slibný, nezávislý 2,5D akce, která by měla dorazit na trh už na jaře. Konkrétně se na ní můžou těšit hráči na PC, p 4 PS5, Xbox One i Xboxu Series. Nový pěkný video, hezky stylizovaný. The Diofield Chronicle, to je nový taktický RPGčko od společnosti Square Enix, jeho autoři nám slibují poutavý příběh, okouzlující soundtrack a hlavně nový real-time taktický soubojový systém. Fanoušci přirozeně na základě stylizace, ale i těch autorů v tom vidí v této novince trošku z Final Fantasy Tactics a taky trošku z Fire Emblem. Kromě P4 a PS5, tato hra dorazí taky na PC, Xbox One, Xbox Series, ale taky Nintendo Switch. No a poslední hra v rámci tohoto souhrnu je Valkyrie Elysium, nový akční RPG to nás láká na epický příběh, krásný prostředí, novej svížnej soubojový systém. Tato novinka zamíří na PC, P4 a PS5. Jak už říkal, tak jsme z toho souhrnu výmuli dva tituly. Tím prvním je Returnal, o tom budu teďka povídat. Samozřejmě je to hra od finského studia Housemark, který ale už patří společnosti Sony, takže možná i proto byl tenhle ten projekt nebo tenhle ten produkt zařazený do této japonské, řekněme, části State of Play. Každopádně Returnal se 22. března dočká updateu na verzi 3.0. Vývojáři slíbili opravit drobnosti, chyby, které v té hře stále jsou, ale to je to nejdůležitější, slíbili přidat dvě nové velké části do téhle hry. Konkrétně dva nové módy, dva způsoby, jak můžete tu hru hrát. Tím prvním není nic menšího než kooperace pro dva hráče. Ačkoliv vývojáři pak v PlayStation blogu nebo na blogu PlayStationu vysvětlovali, že ano, původně prostě designovali tu hru jako zážitek pro jednoho hráče, tak třeba ta výzva na té planetě Atropos může pro jednoho být příliš a proto vy budete moci na takový tý základní obrazovce, nebo řekněme v tý základní lokaci, tam, kde straskotá ta loď hlavní hrdinky Selín přiběhnout k nějakému prostě terminálu, nebo co tam bude, a pomocí toho terminálu se buď to sami připojit do nějaké hry, nechat se prostě připojit do nějaké, která už je otevřená, sami hostovat hru, to znamená nechat kohokoliv, kdo bude mít stejný chuť, stejnou chuť hrát ve více hráčích nebo ve dvou hráčích, aby se připojil k vám, anebo logicky uděláte soukromou hru, pozvete přímo nějakého vašeho kámoše a pustíte se do hry. Výváři vlastně nemluví o žádným velkým omezení, co budeš moc nebo nebudeš moc v té kooperaci dělat. dělat. Zdá se, že budeš moc prostě projít celou tou hrou tak, jak bys to dělal, kdyby si byl sám. S tím, že ale budete logicky dva a budete moci spojit tu svoji palebnou sílu, případně nějaký další schopnosti. Jediný, co výváři popisou, zmiňují něco, co se určitě hráči budou ptát, to je progres. Progres je navázaný na toho, kdo tu hru hostuje, ten, kdo se tam připojí, tak ten může neustále, ale samozřejmě sbírat nějaký takový ty audiology od té vlastně od samý sebe sbírat audiology a samozřejmě nechat si, nechat si všechny Xenoglyfy, který, který najdete. Vývář dokonce mluví o tom, že kromě toho souboje, tedy možnosti prostě pálit po těch nepřátelích s dvou zbraní na jednou v podstatě, tak že budete mít možnost se nechat tím druhým parťákem, nebo vy sami případně v opačném gardu, jednoduše oživit, pokud dojde na, na smrt. Ale říkají, že budete muset něco málo investovat, abyste vůbec tenhle ten mechanismus mohli spustit. A skoro se zdá, byť to dál výváři neříká, já myslím si, že to je i důvod, nebo spíš snaha udělat to trošku tajemný. Mám takový pocit, že to bude navázení a perk, jako to bylo v případě vlastního Oživení nebo ty svojí druhé šance, druhého života, řekněme, jo, to taky nebylo úplně automatický, taky si to uh, musel objevit v té hře, musel si to nabít, musel to být funkční. Takže podle mě to bude něco, něco podobného. Ale rozhodně uh, fajn přídavek pro ty, kdo třeba už to prošli, anebo naopak pro ty, kdo uh, se s tím neustále nějak trápí. No a ti druzí, to znamená ti, kteří už tím prošli, osvojili si to, uh, znají ty bojové techniky, umějí to prostě třeba projít na jeden, na jeden cyklus, tak pro ně připravili výváři úplně novou výzvu. Uh, v podstatě to bude endless mod, nekonečný mod, je nazvaný Sisyfova věž, což je celkem příznačný a je to skutečně velká věž podle toho obrázku. Vy budete stoupat vzhůru do horních pater té věže. Úkolem je samozřejmě vždycky každou tu část té věže vyčistit a porazit bose, který bude na konci. Ten boss je úplně nový, jmenuje se Algos, objeví se na konci každého patra, vždycky bude silnější, stejně jako bude těžší projít tím dalším a dalším patrem a vyváři v podstatě říká, že je nemožný dojít nahoru. Uh, budu něco zajímat, jestli to někdo zvládne, protože hráči jsou velice zarputilí, když jim někdo řekne, že něco nejde, uh, Takže to je určitě něco, co mě bude zajímat, ale myslím si, že to spíš nebude jako technicky, že už tě to tak zahltí, že to pak třeba jako opravdu nebude moc ten hráč ustát. Každopádně smyslem tohle z toho módu je nejenom si zastřílet a uh, otestovat vlastní výzvu, ale samozřejmě se taky zapsat do nějakého globálního žebříčku a chlubit se kámošům, že jste na tom líp než třeba oni. Uh, tohle všechno bude bezplatný a jak už jsem říkal, dorazí to uh, 22. března. Tak uvidíme, jestli tohle nepřekoná výzva zůstane nepřekonanou, no. aspoň po dobu 24 hodin. Docela bych sázel v tomhle souboji na hráče, ale rád se nechám překvapit. Pojďme na další novinku. Naposledy ke State of Play. Ten titul, který jsme se vyhli, je Exoprimal, což je hra, v níž budou z nebe pršet a doslova v tomhle světě dojde na předpověď počasí a bude se hlásit, jaká je pravděpodobnost, že se objeví vortexy. Jo. Co to je za urážku? A z těch vortexů, že následně teda se vysypou pravěcí ještěři. Když Capcom vybalí dinosaury a současně nějakou rusovlasou dívku, tak se asi ani nemůže divit, že už začnou volat Dino Crisis. Nicméně na místo návratu tohoto slavného survival hororu jsme se dočkali z kraje prezentace State of Play uh, úplně nový značky. To je teda právě ten Exoprimal a myslím si, že patří k tomu zajímavějšímu, co ten noční stream přinesl. Novinka nás přenese do roku 2043, Právě do období, kdy už asi bude běžnou součástí života lidí, že tu a tam nějaký ten dinosaurus prostě zaprší z nebe. Je to trošku něco na způsob toho té filmové série Sharknado. Šo? Hmm. A do boje s nima se bude upouštět hráči v oblecích, který zase některým evokují tak trošku neúspěšný Entem od EA. Autoři nám slibují intenzivní multiplayerový souboje v týmech po pěti hráčích. Na tomhle titulu pracuje studio Capcom Japan. Láká nás na mix futurismu a právě těch právě pravěkých ještěrů a veleještěrů. V zásadě je to ale další kooperativní akce proti nějakým hordám nepřátel, čímž nechci její zajímavost nějak snižovat, jenom abychom si to Zasadili do nějakého kontextu, co můžeme očekávat. Takzvaní exofajtři, jak se jmenují ty bojovníci, ve svých mechanizovaných exosuitech, tak to popisují samotní výváři, mají být vždycky v početní nevýhodě oproti nepřátelům, musí proto podle autorů spolupracovat, vybírat si například i vhodnou kombinaci nejrůznějších obleků. V kooperativním multiplayeru má mít každý exosuit jasně definovanou roli, říká tým, každý má mít unikátní schopnosti, zbraně a ty odráží různou specializaci, kterou hráči musí zvládnout a pak především v tom boji. Dodržovat, ne se jí snažit popřít nebo dělat něco úplně jiného. V boji máme pod autora očekávat neočekávaný. Nikdy se podle, podle studia nepůjde připravit na všechno a proto bude možné ty obleky měnit přímo na bojišti v průběhu těch jednotlivých misí, nejen mezi nima. Díky tomu může tým se přizpůsobit právě těm proměnlivým podmínkám během zápasu. Vývojáři přímo pozbuzují budoucí hráče, aby se nebáli a s tou svojí výbavou experimentovali. Proti nám budou stát, říkají autoři, masivní. Hordy dinosaurů, anebo prostě masivní dinosaury, tedy že třeba může jo, být jenom jeden, jeden ale bude ale skutečně velký. Uh, mají to být pochopitelně ti nejnebezpečnější tvorové, jaký kdy kráčeli po zemi, údajně na zaltí v nesčetných počtech. Na ty konkrétní druhy pak už se můžete podívat na ty nově uvolněné hmm. oficiální upoutáce, případně si proklikat naší galerii obrázku. Exoprimal má být v příštím roce, v roce 2023, a nemíří jenom na PlayStation 4 a 5, ale i na PC, Xbox One a Xbox Series pak se z nich staly slepice. Za pár milionů let. Je <laughs> vtipný. No, a kruh se uzavřel. <laughs> a kruh se uzavřel. Uh, pojďme ke Skalen Bones. Uh, věřte, nevěřte, ale tahle hra, uh, tak jako příslovečně, co by ta loď, která vždycky tu hru tak nějak uh, jako zobrazuje na nějakých obrázcích, tak se takhle jako vyhoupla na horizontu a uh, spoza toho vycházejícího sluníčka a těch třpitících se odlesků toho slunce na té hladině uh, míří k nám. Je to k nevíře, ale je to tak. Já to vezmu úplně odzadu. 2018 E3, my s Jirkou jsme byli účastní historického okamžiku, zahráli jsme si tu. Uh, pak jsme o ní čtyři roky v podstatě neslyšeli. Samozřejmě, když jsme o ní slyšeli, tak to většinou bylo něco špatného. Koráb se, se potápí, nejde to. Interní restarty, uh, ujišťování, že, že je to zase v pořádku, pak zase odchody lidí. Mapovali jsme to na Vortexu hmm. velice podrobně. Vy určitě cítíte, že prostě ta hra uh, na tom, tou svojí kondicí, tak jak bylo prezentováno, nebyla úplně dobře, ale to všechno se asi, asi blíží ke konci, protože Ubisoft oznámilo spuštění přihlášek do insiderského programu, programu, uh, do kterého vezmou hráče fanoušky, kteří budou ochotní dát vývojářům zpětnou vazbu, výměnou za to, že si budou moci zahrát nějakou ranou verzi toho zřejmě posledního finálního konceptu, který pro hru Skull and Bones výváři z Ubisoftu Singapur vybrali. V podstatě Ubisoft vzkazuje, že chtějí vidět, co hráči dělají, když dostanou v té hře, tak jak ji stavějí, absolutní volnost, možnost dělat si cokoliv a kdykoliv. Prostě chtějí ji nechat otestovat takovým tím způsobem jako hráčským, kdy opravdu lidi vymýšlí blbosti a, a věci, na které třeba výváři ani nepomyslí ale vlastně zdůrazňují u té u tý, u tý přihlášky, že je to skutečně věc, která jako nemůže být braná ze strany hráčů na lehkou váhu, že to není žádný jako open test, je to prostě testování té hry v tom právním slova smyslu. De facto v podstatě vyváři říkají, nakouknete do vývojového procesu, de facto najímají testry skoro, až bych to takhle jako vnímal, byť samozřejmě mají vlastní testovací oddělení na odchytávání nějakých bugů a vlastně říkají, že celá ta spolupráce bude podmíněná tím, že ti vybraní jedinci budou aktivně komunikovat, dávat tu zpětnou vazbu, říkat vývářům, co je dobře, co je špatně, samozřejmě tak aby se ta hra mohla, mohla změnit. Nic o, od o té samotné hře neřekli. Hmm. Já tady samozřejmě můžu připomenout to, že když se o ní mluvilo oficiálně naposledy, tak nějak, tak se mluvilo o tom, že ta hra by měla být v tom nadcházejícím fiskálním období, tedy v tom finančním roce, který začíná už za pár dní, 1. dubna, a vlastně běží až do konce března příštího roku, takže ten rozpil je poměrně velký. Tohle určitě nenaznačuje, že to vyjde 2. dubna, to rozhodně ne, ale asi se to teda blíží, blíží ke konci. Taky můžu připomenout to, co jsme taky psali na Vortexu a říkali určitě v novinkách. To byly informace od Toma Hendersona, insidera, který na základě svých zdrojů v Ubisoftu vlastně nechává hráčům nahlídnout asi pravděpodobně pod závoj toho vývoje a v podstatě říká, že by to skutečně teda měla být live service, pirátská hra, kde vy, co by hráči, začnete prostě jako nicka s nějakým vorem a postupně se dostanete k nějakým lodím, barkám, lodím, velkým nějakým válečným lodím, budete prostě řešit rozdíly v počtu děl a budete přijímat úkoly, potenciálně by tam mohl být i obsah pro jednoho hráče, nejenom, nejenom v tom multiplayerovém světě. To jsou všechno neoficiální zprávy, ale prostě zdá se, že to je ten finální koncept. A já nechci říkat, že to bude Sea of Thieves v podání Ubisoftu, anebo v podání prostě konceptu známého z Assassin's Creed, ale vlastně to k tomu tak nějak směřuje a budu docela zvedavej. jednak kam to posunuli od toho roku 2018 a jednak právě jak se to bude moci třeba vymezit vůči, vůči tomu Sea of Thieves nebo podobným hrám. Zatímco v té předchozí novince jsme se plavili s plachetnicema na moři, tak v té další se s loděma vydáme plavit vesmírem. Řeč bude no. o Elite, ale musím říct, že nás teda nečeká vůbec pěkný povídání, protože vývoj Elite Dangers na konzolích z nenadání k velkému zklamání hráčů končí. Výváři z britského studia Frontier Development nás tenhle týden potěšili prvníma takovýma trošičku konkrétnějšíma informacemi o novém titulu F1 Manager 2022. Teď ale pro změnu některý hráče skutečně hodně zarmoutili novinkami k Elite Dangers. Zakladatel studia David Braben v poměrně stručným příspěvku na oficiálním webu připustil na začátku toho povídání, že uvedení expanze Odyssey pro Elite Dangers nebylo zdaleka ideální, a to včetně rozdělení hráčů na PC, na konzolích, právě kvůli tomu zaměření na čistě PC launch, jak už jsme o tom věděli yes. a informovali. Od vydání Odyssey v květnu 2021 podle něj tvrdě pracovali autoři na tom, aby vylepšili zážitek na PC. A i když udělali velký pokrok, tak mnoho práce před nima pořád zbývá. Během těch uplynulých měsíců se podle Brejbna tým potýkal s tím, jak co nejlíp pokračovat dál. A nakonec se s těžkým srdcem autoři rozhodli veškerý další vývoj na konzolích ukončit musí být prý schopní posouvat se kupředu v příběhu a aby toho dosáhli, musí se soustředit na jednu jedinou věc. Jediný kód Elite Dangers bude i nadále k dispozici na konzolích, tak jak je. Může se dočkat na nějakých kritických updateů nebo oprav nějakých nenadálek zásadních bugů, ale žádnej nový obsah už do konzolí nezamíří. Ten bude určenej výhradně pro PC. Braben dodal, že si uvědomují, že tohle není určitě ta novinka, ve kterou komunita na konzolích doufala. Dostaneme se k tomu, co skutečně doufali. Nebylo to podle něj snadný rozhodnutí, ale učinili ho s ohledem údajně na dlouhodobou budoucnost Elite Dangerous, s tím, že David Braben ten svůj opravdu krátký, stručný, řekl bych jako nedůsledně napsaný příspěvek, Končí s tím, že o další novinky k tomu budoucímu obsahu a rozvoji se autoři podělí později. Ta neočekávaná zpráva zapůsobila na hráče jako blesk z čistého nebe. A řekl bych, že zdaleka nejen na ty, kteří hrajou Elite Dangers na konzolích, že jsou s nimi dost solidární hráči na PC a chápou, proč je to problém. Hráči jsou s toho opravdu hodně rozčarovaní a to ještě. Volím dost jako diplomatickou formulace, jsou překvapení například nad tím, že nedošlo na podporu nových konzolí, že ne nepřesedlali vývojáři hmm. na, na ty současné systémy, jak se všeobecně očekávalo. Ptají se, zda budou moci alespoň svý účty přenést na PC, což vývojáři podle svých slov momentálně zkoumají, ale reagovali tak až v odpovědi na tyhle ty konkrétní dotazy a zároveň to zatím neslibují. Rozhodně neříkají, že se to určitě stane. Jinými slovy, ani na tuto variantu Frontier nebyl připraven. Nej, nepřichystal si, ji, není schopen v tuhle chvíli dát hráčům nejen tu jistotu, ale alespoň nějakou odpověď nebo nebo konkrétnější naději. Další fanoušci pak vyčítají autorům, že dávají sliby, dávali sliby v minulosti, které nejsou schopni splnit. Jiní jim naopak dávají za příklad Hello Games, příkladnou péči, navíc bezplatnou. O no i samotní fanoušci říkají, že jsou naštvaní, frustrovaní rozhodnutím Frontieru. To je něco, co se objevuje na sociálních sítích, na nejrůznějších fanouškovských stránkách, na oficiálních fórech, ale i na fórech, kde prostě sdílí hráči své hmm. svý zážitky a dojmy. Na konzolích nevíde, pokud to z toho nebylo patrný, už ani to dřív slíbený Odyssey, to se tam prostě nedostane, který předtím byl odložený na neurčito, ani žádný další obsah z této ambiciozní nový expanze, která hráče lákala na opuštění lodi, průzkum povrchu, po vzoru Star Citizenu, pěkně po svých akci na povrchu planet, tak se podle fanoušků vlastně stala úplná katastrofa, protože to vyšlo ve špatný kondici, stále se to nedaří tak říkaj, úplně opravit, hmm. ačkoliv na tom vývojáři pracovat. nakonec to vedlo vlastně i k tomuhle tomu popisovanému rozkolu. To placený DLCčko dorazilo na PC ve velmi špatném technickém stavu, to konec konců autoři připustili. V důsledku toho autoři, jak jsem říkal, na neurčito odložili vydání té konzolové verze, čímž už tehdy tu komunitu rozklížili. Od té doby ano, dorazila řada updateů, ale ten předpoklad, že se po opravách autoři vrátí k té konzolové verzi, se bohužel nenaplnil. Hra na konzolích, jak bylo řečeno, bude dál fungovat, ale to je v podstatě jedna z mála nebo jediná pozitivní zpráva, kterou momentálně autoři pro fanoušky mají, nebo alespoň v tuhle chvíli. Navíc nejde o první podobné rozhodnutí, to komunita hmm. docela hlasitě připomíná vývojářům. Už dřív podobným způsobem pozastavili vývoj verze pro Mac a ta nakonec fungovat přestala úplně. Autoři se i tehdy odvolávali na technické omezení a rovněž to nazývali přirozeně obtížným rozhodnutím. Hráči na Macu tehdy ale měli tu možnost přejít na PC, respektive jim bylo uh, připomenuto, že můžou třeba využít bůdkem. Takovou možnost momentálně hráči na konzolích nemají. Je otázkou, zdají, zda vůbec dostanou, ale i tehdy to způsobilo přirozeně rozruch, protože samozřejmě lepší nějaká alternativa než žádná, ale pro spoustu uživatelů Macu to bylo skoro jako, jako nic, protože prostě neměli herní počítač nevyužívali z nějakého důvodu bootcamp, takže jako ani tehdy žádná velká sláva. Tým taky potvrdil, že Elite Dangerous Odyssey nedorazí na konzole nové generace. Týhle odpovědi se domohli fanoušci dodatečně, protože kolem toho panovaly určitý nejasnosti. Někdo prostě měl do poslední chvíle naději, že se tím myslí ukončení podpory těch stávající generace a pak, že třeba přijdou ty nové konzole a zase se to nastartuje, tak s tím prostě autoři jednoduše nepočítají. Přesné čísla, kolik lidí hraje hru na konzolích, bohužel neznáme. Ano, s, nej, s vysokou nebo z téměř jistě na PC ta komunita bude objemnější. To přesto neznamená, že si konzolisti zaslouží nějakou druhořadou péči. Pokud jde o data vydání, ty nám taky něco napoví o té popularitě nebo o tom, jak dlouho to fungovalo. Verze pro PC vyšla v prosinci 2014 na Macu, který už teda nefunguje v květnu 2015. Na Xboxu vám se Elite Dangers objevilo v říjnu 2015, je to docela dlouho, a v červnu 2017 se pak dočkali taky hráči na PS4. Momentálně Elite Dangers Odyssey se na Steamu prodává za 30 eur, hmm. má jenom 33% kladných hodnocení a to ještě tomu, tomu, obrázku nebo tomu průměru pomáhají hodnocení z poslední doby, které jsou o něco pozitivnější než z toho úvodu, což nepochybně souvisí s těma opravama. Já za sebe musím říct, že přestože nejsem hráčem Elite, i když tu hru teda vlastním, jo, na Xboxu shodou okolností, ale nejsem momentálním nebo nějakým hardcore hráčem, že mě to mrzí, a ze všeho nejvíc mě mrzí ten způsob, který výváři zvolili. Chápu, že to je mimořádně těžké k takovým rozhodnutí dojít, chápu, že ještě těžší si ho obhájit a chápu, že úplně vždycky uh, se najde spousta fanoušků, kteří tě skritizují. Podle mě, ale David Braben nebo tým okolo něj nebo nějaký marketingový oddělení nezvolilo dobrý způsob. Ten příspěvek je tak stručný, že to působí dojmem určitého odbytí nebo snahy o toho problému rychle utíct a chápu, že záměrem bylo pravděpodobně něco jiného, nerozpatlávat to, jít stručně a jasně k věci, omluvit se a zkusit na to zapomenout. Hráči ale myslím, mají právě pocit, že prostě autoři jednoduše hodili přes palubu, že nedodrželi, co slíbili, a že si prostě nad tím rychle chtěli jenom umýt ruce a dát to pryč. Jako někdo, kdo se živí jako slovem nebo jazykem, bych určitě nezvolil tuto tu formu, i když je jasný, jako že, nebo je mi jasný, že můj názor nikoho nezajímá. Myslím, že to chtělo mnohem podrobnější vysvětlení, mnohem víc jako empatie. empatie, pokory a možná spíš než podobný příspěvek, tady to máte a nazdar, jako aspoň udržet iluzi nějaký debaty, jo? udělat to v živém videu, jako sdílet třeba konkrétně jít ty důvody, proč hmm. to nejde, jo? říct jenom jako, jo. my se chceme soustředit na jednu věc, čau, u takovýchhle hry, prostě, která stojí Ten na té letitý podpoře, je to prostě problém. Souhlasím. No, pojďme k dalším zprávám. Teďka se zamíříme ke zprávám, které se týkají války na Ukrajině. Bude to taková delší část. Já začnu informací, kterou už jsme mohli vytušit dopředu, ale dostali jsme ji oficiálně potvrzenou. A to je to, že Sony přestala prodávat svoje hry v Rusku. To, z čeho jsme to mohli odtušit, nebo minimálně jsme to mohli brát jako náznak, to je samozřejmě gran Turismo 7. Mluvili jsme tady o tom, v podstatě v předvečer vydání. Hry Turismo 7 zmizela, tato hra z ruského PlayStation Store. V tu chvíli jsme mohli právě ano přemýšlet i ve světle uh, dění v jiných společnostech, že se uh, v Sony taky uh, uchylují právě k tomu, že by ten prodej ukončili, ale potvrzený to přišlo uh, teprve, teprve včera. Uh, v podstatě Sony říká jenom, že se připojuje logicky k té globální komunitě, která volá pomíru na Ukrajině, to je ten důvod, proč to dělají. Uh, říká a že v Rusku pozastavili prodej veškerého softwaru a hardwaru a zrušili právě launch Gran 7, takže to tady vlastně potvrzou, že to spolu určitě souviselo. No a pak vlastně řekli něco, co je v tuhle chvíli takový nejasný, nebo minimálně vyvolává další otázku. Oni řekli, že, že doslova ukončili fungování PlayStation Storeu a to je jako jedna z důležitých součástí celého toho ekosystému. A teď vlastně není úplně zřejmý, jestli přestal fungovat i PlayStation Network, co by ta síť, která to celá zastřešuje, to by znamenalo, že vlastně hráči v Rusku by už se třeba nedostali ke svým hrám, který mají uložený uh, ve svých hovně digitální, odkud si to stahují. Potenciálně by jim to digitální kopie vlastně neověřilo ve smyslu té licence, nedovolilo by jim to, nedovolilo by jim to pustit některý z těch titulů. Takže to jsou věci, na které teďka neznáme tu odpověď. Sony se k tomu dál nevyjadřovaly. Tohle celý oni vlastně dali jenom do nějakého postu, který se objevil na sociálních sítích a pak byl pouze přepsaný textem, ale vlastně nebylo tam přidáno nic navíc na korporátních stránkách PlayStationu. Takže Nemáme žádný další detaily, ale víme ještě, to tam Sony říká, že samozřejmě chtějí podpořit lidi, kteří jsou přímo vlastně účastní ty války nebo nějakým způsobem se jich ta válka dotýká. Takže uvolnili 2 miliony dolarů, který předali Úřadu Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky a v podstatě říkají, že dál budou tu situaci monitorovat a dál budou prostě zajišťovat další nějakou podporu nebo humanitární, humanitární pomoc, jak to bude potřeba. Další společností, která se taky rozhodla ukončit nějakých svých produktů je společnost Bungie, ta tedy v Rusku a Bělorusku přestává prodávat Destiny 2 a je trochu konkrétnější než Sony, ona říká, že noví hráči už se tu hru jednoduše nekoupí, ty stávající ji můžou hrát, ale nedostanou se k žádnému dalšímu novýmu obsahu. A pak pro hráče v ostatních zemích, hráče Destiny 2, zase dali do hry bezplatný emblem, který je znázorněný, nebo který je vlastně ve tvaru toho ukrajinského národního znaku, což je slunečnice, ta jejich národní, národní květina. A všichni, kdo prostě chtějí vyjádřit podporu uh, Ukrajině, tak si ho můžou v Destiny, v, v Destiny použít. Uh, sami lidi z Banči říkají, že byl vytvořen pro hráče, kteří chtějí vyjádřit svou podporu lidem z Ukrajiny a všem, kdo jsou zasaženi aktuální krizí. Uh, co se týče příspěvků, uh, tak Banči už dřív poslali 120 tisíc dolarů na organizaci nebo k organizaci Direct Relief a taky uh, do uh, Mezinárodního výboru pro uprchlíky. Taky podobně jako Sony říká, že dál tu situaci budou sledovat a dál budou nápomocní. Ti, kdo jsou nápomocní, taky rovněž, tak to jsou zástupci společnosti Sega nebo společnost Sega jako taková. Zase vyjádřili solidaritu a podporu lidem na Ukrajině, doufají v rychlé a mírové vyřešení pro obyvatele Ukrajiny a všechny lidi zasažené touto situací a říkají, že budou tedy finančně pomáhat. Ti nejsou konkrétní, lidi ze Segy vlastně uvádějí ani množství peněz, ani vlastně organizace nebo nějaký. Uh, charity nebo nějaký hmm. prostě nadace, kam by ty peníze posílali. Oni to prostě... nazvali smysluplným darem nebo něco takového. Přesně je, tak, no. oni jako mluví o daru, uh, ale vlastně ho nekonkretizují, hmm. uh, nejsou, nejsou konkrétní. Uh, poslední společnost, uh, o které já teďka budu mluvit, tak je Koji Tekmo. Ti konkrétní jsou, ti řekli, že poslali 500 tisíc dolarů na humanitární pomoc Ukrajině, konkrétně tedy zase do už zmiňovaného úřadu Vysokého komisaře OSN pro uprchlíky a zároveň taky Koji Tekmo uh, nad rámec toho, že zase podporu a to své přání, aby ta válka na Ukrajině co nejdřív skončila, tak říkají, že chystají pro hráče speciální sbírku, do které se budou moci zapojit hráči, jen s tím, že detaily zmíní až v příštím týdnu. V tom tématu budeme pokračovat a vydáme se k další japonské společnosti a sice Nintendo, ale musím hned na začátku říct, že Nintendo k celý této problematice přistupuje trošičku jinak a je to předmětem určitých sporů mezi hráči, protože někdo říká, že jste málo důslední, málo tvrdí, málo jednoznačný. na druhé straně se objevují hlasy, které Nintendo chválí za to, že není příliš radikální nebo přes příliš radikální, nebo že se snaží jít nějakou zlatou střední cestou. My vám nechceme vnucovat žádný názor, udělejte si ostatně obrázek sami, pokud je to pro vás důležitý. Začnu tím, že i Nintendo omezuje prodeje v Rusku, což se zdá být zprávou velice podobnou Jasně. nebo podobného charakteru, jak jsme o tom, jak si o tom mluvil teďka ty a jak o tom jsme mluvili v minulých dnech. Společnost Nintendo totiž velice stručně prostřednictvím vyjádření pro britský magazín Eurogamer, ale třeba i agenturu Reuters oznámila, že pozastavila dodávky a tím omezí i prodeje hardwareu i softwaru v Rusku. Nezmiňuje ovšem se výslovně o invazi na Ukrajinu jako o nějakém důvodu a nejde zjevně ani o žádnou přímou odvetu. Vím, že to slovo odveta zní jako tvrdě, Jasně. ale prostě bez toho ideologického nějakého zabarvení. Důvodem jsou totiž podle Nintendo problémy v logistice, zásobování a přepravě zboží. Nejde tedy v tomto případě o záměr Nintendo uh, nějakým způsobem omezit cíleně zákazníky v Rusku, jakože se Nintendo prostě odvolává na to, že by prodávalo dál, kdyby mohlo, ale v tuhle chvíli to není možný. Mluvčí Nintendo taky připomněl to, o čem jsme se tady mluvili před pár dny, je to možná už tak pět, pět dní, je to přibližně minulej týden, a sice, že platby v digitálním e-shopu Nintendo v Rusku teďka nefungují, ale tady opět důvodem je, že jejich zprostředkovatel teďka nepodporuje transakce v rublech. Potom jsme vás informovali. Přesně. Opět nejde o to, že by Nintendo samo uh, proaktivně chtělo svých hmm. zákazníky v Rusku uh, odstřihnout, ať už to vnímáte jako vhodný způsob boje či nikoli. Uh, dál se tak jako vlastně Nintendo staví do takové jako neutrálnější pozice, kdy není tím, kdo by iniciativně zastaval podporu toho trhu, tak jak tomu třeba vyzýval ukrajinský vicepremiér a minister pro digitalizaci. Naopak, už v tom minulém případě a i tentokrát se Nintendo v zásadě ruským zákazníkům omlouvá za ty způsobené nepříjemnosti. Na druhé straně to určitě neznamená, že by Nintendo bylo dění na Ukrajině zcela netečný, hluchý, slepý, protože taky jsme vás informovali o tom, že kvůli invazi odložilo na neurčito vydání válečné strategie Advance Wars 1 plus 2 Reboot Camp od studia Way Forward. Je to vylepšená verze populárních her z Game Boy Advance. Ta hra měla původně, nebo tato vylepšená kompilace původně vít 8 dubna nestane se tak, nový termín neznáme, a Nintendo navíc taky stáhlo některé marketingové materiály včetně dřív vydaného traileru asi aby nebyl nějakou nepříjemnou připomínkou. Nintendo oznámilo, že ve světle těch nedávných událostí se firma rozhodla tu premiéru odložit. Opět nezmíníme Ukrajinu přímo, ale není těžký domyslet si, že důvodem je tedy ta ruská invaze. A skutečnost, že Advance Wars jsou sice stylizovaná hra, ale je to válečná strategie a tohle téma by mohlo teďka být považovaný za nevhodný, dejme tomu, z pohledu některých hráčů nebo potenciálních zákazníků. A ještě připomenu jednu věc. První díl, ten původně vyšel v roce 2001 na Game Boy Advance a z hlediska příběhu pojednává o útoku agresora na sousední zemi. Takže přímo i to téma, to ten, ten příběh důvod, může jasný, být problém, ačkoliv se jedná o fiktivní státy v případě jasný. Advance Wars. Nový datum zatím uh, hra nedostala a podle Nintendo máme prostě čekat na další novinky. Je to pro fanoušky té značky pochopitelně trochu smůla, i když ve světle těch aktuálních událostí to samozřejmě Jasný. chápeme, ale připomínám to z toho důvodu, že původně ta hra měla být už 3. prosince loňského roku, mm -hmm. což vývojáři nestihli. Následně byla hra odložená na jaro a teď to prostě nejde. A jenom doplním, že nejde o první podobný případ, že Nintendo v takovémhle odsunu není sama, protože společnost Secret Mode už 1. března oznámila uh, odložení vydání hry Little Orpheus od Studia Chinese Room pro PC a konzole. A úplně poslední podotek k tomu, nebo v něm se vrátíme zpátky k Nintendo, protože některým médiím to nedalo a ještě předtím, než na, došlo na to vyjádření ohledně pozastavení té podpory toho trhu z důvodu té logistiky, tak se cíleně ptali Nintendo právě ve světle těch událostí a reakcí ostatních společností, jaký je teda vlastně postoj Nintendo. Opravdu takhle jako zněly ty otázky, co hmm. tomu Nintendo říká, tomu jaký konfliktu, jaký, jaký zaujmou stanovisko, přesně jasný. tak. A ptal se na to, například ve středu, magazín Kotaku, zástupce Nintendo, a výslovně na ten postoj k té invazi a tehdy se mu dostalo ještě poměrně vyhýbavý odpovědi, asi v tom duchu, jak jsem to celou dobu teďka popisval, protože mluvčí společnosti prohlásila. Budu to citovat přesně, aby nedošlo k jako nějaký nějaký chybě nebo nepochopení. Přesně. Ačkoliv k tomuto tématu nemáme co říct, hmm. rádi bychom vyjádřili naše obavy za všechny, kteří jsou konfliktem postižení. Bylo to velice stručné konstatování, určitě nechci říct, že Nintendo omlouvá mm, Rusko nebo něco podobného. Hmm, no ale je zjevný, že prostě podobně jako možná i v minulosti je v těch svých akcích prostě opatrnější a nechce se třeba jako vymezit na nějakou tu stranu. Opět říkám, zda je to dobře nebo ne, to už nechám na hodnocení každého z vás, protože to nejde určitě o to, jako na Ukazovat prstem Jasné, a říct, ten to dělá dobře, tenhle ne, tohle, jako si asi každý musíme říct soukromně, než prostě to spá do nějakých zpráv. Souhlasím. No, vlastně u Nintendo ještě zprostředkovaně zůstaneme. U další části, která se týká těch dopadů, nebo respektive spíš nějakých stanovisek ze strany nějakých společností ze západu na to dění na Ukrajině. Protože se mluvit o Niantiku, tedy společnosti, která s P Nintendem velice úzce spolupracuje a dokonce pro ně dělá hry. No a jednou z nich je. Je Pokémon Go, který přestane fungovat v Rusku a Bělorusku. To je informace, kterou jsme se dozvěděli v průběhu včerejšího večera. V podstatě zástupci Nantiku na řekli, že v zemích už nelze tu hru znovu prostě stáhnout ze storu, takže pokud ji nemáte, nebo spíš pokud ji ruští a běloruští hráči nemají, tak už si ji prostě jednoduše nestáhnou a ti, kdo ji mají, tak už zakrátko ji nebudou moci vůbec používat a hrát. Jednoduše prostě přestane fungovat na území těhle z těch dvou zemí. Tímhle tím způsobem se chce Antik zachovat i u dalších svých titulů, takže logicky se zmiňovali ty největší nebo nejznámější, jako je Ingress, nebo je, jako je právě znova ve spojitosti s Nintendo Pikmin Bloom. logicky i zástupci Nianticu vyjádřili podporu Ukrajině a i oni doufají v rychlé vyřešení celé situace. další, kdo reaguje z těch nových společností, je Humble Bundle. I oni přestávají prodávat ten svůj nebo ty svoje balíčky těch nejrůznějších her, většinou právě napojený na nějaký nadace, na nějaký vybírání peněz v Rusku i Bělorusku, takže tam nebudou k dispozici. I oni jsou zasaženi těmi událostmi na Ukrajině a proto aktivně pracují na tom, že přinesou už příští týden svůj nějaký bundle, který bude právě podporovat přímo Ukrajinu. Je to možná taková určitá odpověď na ten balíček her z Ičia, těch asi 921, nebo kolik jich bylo necelá tisícovka. Takže uvidíme, co připraví Humble Bundle, zase jak to oni nastaví a jakým způsobem ty statistiky nás taky budou určitě zajímat, za kolik peněz to ty lidi nakonec kupují a tak dále. Tak dále, to bude v příštím týdnu. No a pak uh, informace od vývářů z Vostok Games, ukrajinských vývářů. zmínili jsme tady v podstatě průběžně už od uh, těch prvních dnů invaze Ruska do Ukrajiny, právě z toho pohledu, že jsou přímo na Ukrajině mm. uh, a že se jich tedy ta válka přímo dotýká. Uh, tak oni několikrát na svých sociálních sítích dali vědět, jak na tom jsou. A ta aktuální zpráva je ta, že uh, s ohledem na tu situaci, která tam je, jednoduše pozastavují ten svůj vývoj a v tuhle chvíli už se nesnaží vlastně o, o, nějaký další vyvíjení svých, svých titulů, jinak podotýkám, to jsou autoři Survária a jsou přímo z Kieva. Na Twitteru napsali, drazí přátelé, máme pro vás několik zpráv týkajících se naší osobní situace. Jak se dalo očekávat, musíme pozastavit naší práci, snažíme se zajistit, aby byl náš tým v bezpečí, jak to jenom v dané situaci jde. No a pak vysvětluju, že část toho týmu se odstěhovala z Kieva do západní části Ukrajiny, takže neodchází z Ukrajiny, ale odstěhovali se, ale přesto i pár lidí údajně z stalo přímo v Kijevě a už nechodí do těch kanceláří, jsou doma. Uh, jak říkají sami zástupci Vostok Games, všichni jsou naživu a v bezpečí a v tuhle chvíli prej i z domu se budou snažit držet podporu uh, survária, podporu hmm. prostě projektů. Takže nebudou nic vyvíjet, ale hrozně nechtějí jako údajně ještě jako úplně zavřít ty dveře. Tak jim držme palce, ať se to tedy vyřeší co nejrychleji na Ukrajině a ať se budou moci vrátit do, vrátit do práce, protože oni to na konci říkají. Prostě vrátíme se hned, jak nám to situace dovolí. Pořadatelé německého Gamescomu nás na letošní ročník. Uskuteční se od 24. do 28. srpna přímo v Kolíně nad Rýnem, to znamená fyzicky, ale i online. Alespoň tak to zatím pořadatelé chystají. A v této souvislosti samozřejmě musíme připomenout, ta skepse vyjádřená s Denkovým pohledem možná naznačovala, že o comeback se ten klasický veletrh pokoušel už loni, co by hybridní show, ale kvůli nepředvídatelné situaci a omezením v souvislosti s pandemí koronaviru z toho plánu na tu fyzickou část nakonec loni ještě vývojáři, nebo teda, pardon, organizátoři vycouvali a sešlo z toho. Návštěvníci se ale letos mají skutečně vrátit na kolinský výstaviště. Nicméně Gamescom si i přesto uchová taky tu svoji digitální obdobu z posledních let. Říkají to pořadatele všech těch veletrhů, že se nechtějí zdát toho know-how a toho, co se naučili v těch uplynulých letech. Nicméně, pokud jde o tu klasickou část, tedy na veletrhu, na výstavišti, tak uh, pořadatel ujišťují, že zdraví, hygiena, bezpečnost návštěvníků, vystavovatelů je pro ně na prvním místě. Vše bude v souladu s těma v tu dobu platnýma opatřeníma. A ano, to nechává pořád určitý prostor, protože kdyby se z nějakého důvodu, nedej bože, ta situace zhoršila, tak pořádatelé nevylučují teďka kategoricky, že by ten, ta akce nakonec nemusela proběhnout. Na výstavišti se navíc bude z, zcela zjevně, pohybovat menší počet návštěvníků. Pořádatelé výslovně zmiňují, že počet vstupů bude omezený, ale bohužel to momentálně nekonkretizují. Mm -hmm. Tím důvodem těch omezení, určitě si to dokážete domyslet, je snaha prostě udržet určitý rozestupy, což je něco, co musí napadnout naprosto každého pamětníka, když se řekne Gamescom. Prostě každýho, kdo na Gamescomu někdy byl a drtivou většinu možná i lidí, kteří na Gamescomu nebyli, ale viděli to jenom ve videích, ten veletrh prostě proslul neuvěřitelnou koncentrací lidí, návalama, všudy přimtavným prostě lidským mraveništěm, těma chodbama, který doslova stojí i v momentech, kdy mají se ty lidi pohybovat, skoro se jako z ten nalepený to, ne, ne, nejste nalepený na lidi. Prostě vy jste se stanete jedním velkým člověkem, nějakou obrovskou lidskou stonožkou, která se snaží někam posunovat ku To je prostě něco, co mi teďka nešlo. Jo? No, jo, to to zjevně, to ne. nebo co by byl prostě to obrovský zdravili, problém. Jak, jak to chtějí vyřešit. No, no, vlastně. Zjevně tím, že prostě nepustí tolik lidí, ačkoliv nechtějí říct, teda, kolik jich momentálně pustí, hmm. nezabíhají do těch podrobností. Pokud jde třeba očekání na prezentace, tak to by letos měli zpříjemnit nějaký digitálně řešený fronty. Opět organizátoři nezabíhají do nějakých podrobností, aby řekli, jako, jak to bude vypadat. Ano, Umím si přece nějaké čísla, pořadníky. Ale se ty lidi budou asi okolo těch stránků, stránků houfovat, koncentrovat. Jo? No, Není to určitě lehký něco takového vyřešit, vůbec, vůbec jim to nezávidím. Pořadatelé se jinak ale podle svých slov těší na návrat návštěvníků. Po dvou letech do těch hal. chtějí zúročit, říkají to nejlepší z obou světů, tím myslí tedy ten klasický i digitální festival nebo mm. veletrh jako takový. V principu by se ale mělo jednat podle, podle nich o klasický Gamescom, to znamená, že součástí budou nejrůznější tematické sekce. V online oblasti se zase můžeme těšit na návrat toho zahajovacího ceremoniálu, opening night live, víc než 30 exkluzivních premiér, pak další studia, živý vysílání a tak dále tady je vlastně takovou úsměrnou perličkou, že opening nightlife jenom jedinkrát, že vlastně proběh v souvislosti s tím klasickým Gamescomem, protože od té doby už jsme se ho dočkali jenom v rámci ano. toho online festivalu nebo té online obdoby. Středobodem té digitální části pak bude web Gamescom Now a tam budou moci hráči prostě plnit nějaké další aktivity, ale víte, jak to je, bavili jsme se o tom třeba v souvislosti s E3, že ono to většinou není zase tak velkolepý, jak to pořadatelé podávají. Dál ale pořadatelé třeba říkají, že chtějí letos myslet na ekologii, omezit emise, mají iniciativu Gamescom GOES Green, která si klade za cíl učinit z tohoto veletrhu první podobnou herní akci, která bude vstřícná ke klimatu. Připomínají, že hromadná akce v místě bude po dobu akce a jejího konání k dispozici zdarma a taky se budou vybírat peníze. Myslím, že už opakovaně na sázení nových stromů nedaleko Bayreuthu, přičemž návštěvníci můžou dobrovolně přispět taky na nějaký další ekologický projekty. Nejde samozřejmě o první veletrh, který se letos chystá vrátit takhle naplno. jsme tady mluvili o tom, že japonský veletrh Tokyo Game Show se letos taky má vrátit, co by fyzicky akce, uskuteční se od 15. do 18. září, vlastně zanedlouho po, po tom Gamescomu. Taky to je má být otevřený návštěvníkům z oboru, běžným hráčům. Na druhé straně víme, že třeba E3 se letos nedočká fyzické akce opět. A zrovna skoro dokončí teďka v těch posledních nech se mluví o tom, jaká bude ta digitální obdoba, jestli bude vůbec a jakou přesně bude mít podobu já jako vyskoupím trošku z role a řeknu vám jednu věc, že prostě když jsme se dověděli, že Gamescom by měl být, tak jsem možná jako nezareagoval tak, jak byste jako očekávali, nebo tak hráčsky by se říkal, Ježíš Maria, že první akce, která bude, bude zrovna Gamescom, protože první, co jsem si vybavil, byly prostě ty strašní fronty a to šílenství. Jinými slovy, chápu, že z hráčského hlediska Gamescom je atraktivní místo, kde si každý blízko našich hranic může vyzkoušet očekávaný pecky, který vyjde až v dalším roce nebo něco podobného. Z hlediska novináře je to jako jedno z míst, kde jako se necítím úplně komfortně, bych řekl, nebo kde se mi hůř pracuje. Kdyžka <laughs> to zvládne, jsou tam dva tiskový, uh, tiskový centra, dvě centra tam se mezi tím dá úplně v pohodě nějak žít. Ale souhlasím, je tomu mraj. Uh, pojďme ale k další hře, uh, pojďme k Call of Duty Warzone, protože Activision konečně přiznal skrz inzeráty oficiálně a explicitně, že pracuje na mobilní verzi tohohle toho Battle Royale uh, spinoffu. Uh, má to samozřejmě nějaký vývoj, má to nějaký příběh, uh, jak jsme se k tomu oficiálním potvrzení mobilního Warzonu dostali. A je to vlastně už docela dlouhý příběh, protože v září roku 2020 přišly první náznaky skrz Inzeráty od Activisionu, že vzniká nějaký další mobilní Call of Duty hmm. nad rámec Call of Duty Mobile, velmi úspěšného. Uh, už tam se spekulovalo o tom, že to možná bude Warzone, protože už samozřejmě v té době fungovaly všechny PUBG, Fortnite a tak dále. Takže vlastně se to zdálo jako celkem, celkem logický. No a loni v červnu došlo k takovým Tichýmu, zase skrz inzeráty, zveřejněnému, ale následně oficiálně komentovanému ustavení interního mobilního vývojářského studia Activision Mobile, o tom jsme tady taky mluvili. Opět se objevily inzeráty, opět s odkazem na to, že vzniká nová tříáčko a Call of Duty záležitost a že vlastně v tu dobu hledali lidi z Activisionu někoho, kdo ten vývoj povede, ty nejzkušenější, kdo pak postaví ten tým. No a loni se taky objevil zápis v databázi platformy Playtest Cloud, což je platforma, kterou Tvůrci mobilních titulů právě pro testování uh, svých vyvíjených her. A tam se v, tom, uh, v té databázi objevilo už Call of Duty Warzone. Takže opravdu těch indicí bylo spoustu. A teď zcela otevřeně, uh, na stránkách Call of Duty článek de facto vyšel, je tam takový letáček, na základě kterého tedy uh, lidi z Activisionu hledají další vývojáře, chtějí uh, programátory, designéry, uživatelského rozhraní, producenty, produktový manažery, grafiky, uh, jo, poměrně jako značnou část toho týmu. A já se tam uvádí, že vytváříme zcela novou mobilní 3 Hru, která přinese napínavou, plynulou a rozsáhlou akci Call of Duty Warzone na cestách. A ačkoliv nedošlo k jako oficiálnímu oznámení Call of Duty Warzone ve smyslu traileru a nějaký tiskový zprávy a tak dál, tak tohle to můžeme vlastně za to oznámení vzít. Není jasný, kdy ta hra má dorazit. Není jasný, jako v jaký fázi je, ale vzhledem k tomu, že se na ní pravděpodobně dělá někde od toho konce roku 2020, tak vlastně bych se ani příliš nedivil, kdyby výhledově na úrovni nějak jednotek měsíců Třeba přišla nějaká preview verze, nějaká beta, nějaký mm -hmm. možná soft launch někde nebo něco takového, že vlastně to může být v docela pokročilé fázi, ale uh, to není nic, co by uh, co by sami výváři říkali. Ještě jenom uh, dodám, že uh, u toho letáčku nebo u toho článku, který se objevil na stránkách Call of Duty, se uvádí, že vlastně ti lidi, kteří budou přijati, uh, tak budou pracovat ve studiích Solid State, Binox a Demonware, což je zase jenom potvrzení předchozích informací a vlastně i spekulací, že vlastně tyhle tři, tyhle tři týmy nebo tyhle tři studia, Mají tvořit určitou páteř toho vnitřního mobilního vývoje, takže to všechno do sebe zapadá a dává to jasný smysl. A smysl ta mobilní verze Warzone dává i stran uh, té celkové strategie, kterou Activision a Blizzard taky nastavil. Uh, mluvili o tom opakovaně, že chtějí vstoupit víc do toho mobilního trhu. Na straně Blizzardu není tak dávno. Myslím, ve středu v pondělí jsme tady rozebírali uh, ty uh, nějaký začátky detailů o mobilním Vovku. WoW uh, samozřejmě mobilní hry o, o, od Blizzardu jedou uh, nejenom ve smyslu, já nevím, možnosti tam hardstone, ale samozřejmě. Vzniká Diablo Immortals a tak dál. Takže v tomto ohledu určitě to funguje na straně Blizzardu a na straně Activisionu skrz Call of Duty Mobile a následně další tituly této značky. Takže máme se na co těšit. Pokud to máte rádi, samozřejmě. Já nás vrátím ještě na skok do vesmíru, do mrtvýho vesmíru dokonce. My teďka v pátek odpoledne stále ještě čekáme na dnešní stream vývářů ze studia Motiv, kteří pracují na remaku z survival horroru Dead Space. Mimochodem to dnešní vysílání by mělo být zaměřený na dubbing, soundtrack, mm. ozvučení, prostě to, co. Vnímají z Dead Spaceu naše uši. Ale už v tuhle chvíli, i když to nebude určitě, nebo s největší pravděpodobností předmětem toho dnešního streamu, autor magazínu Venture Beat, Jeff Grab, nelení a přichází v předstihu, jak je jeho zvykem, s nějakou další porcí neoficiálních, nijak nepotvrzených informací. Nicméně zařadili jsme je do tohoto toho povídání, prostě z toho důvodu, že opakovaně se ukazuje být dobrým zdrojem podobných zpráv. O možném datu vydání toho bylo v souvislosti se stranovým Dead Spacem napsáno už spoustu. Teďka Grab ve vlastním pořadu grab na Giant Bombu uvedl, že autoři už necílí na říjen letošního roku, jak původně podle něj samotnýho měli v plánu, ale na začátek roku 2023. Sluší se nicméně zdůraznit, že EA ani samotní výváři nikdy ten termín ani nenaznačili, to je pravda. Jo, pokud nechcete hledat skutečně něco jako kryptického v nějakých vzkazech. Na letošního roku dřív ukazoval sám Grab s tím, že to mělo být něco, o co se tým snažil, ne, nutně, že by to tam bylo napsané, zakřičkovaný. určitě to musíme dotáhnout. Ale jedním dechem Grab dodává, že nemáme tenhle ten jim komunikovaný neoficiální odklad vnímat jako žádnou nepříjemnou známku potíží. Spíš to podle něj znamená, že se autoři snaží dosáhnout co nejmožší možný kvality. Cílem je údajně dosáhnout podobné laťky, jako se to povedlo vývářům Capcomu v případě remakeu Resident Evil 2, tedy aby ten pocit z té nové hry z té vylepšené verze byl takhle dobrý, nebo aby, aby se to setkalo s podobným kladným přijetím. Všichni si pochopitelně v této souvislosti určitě dokážeme domyslet, že případný úspěch, anebo naopak neúspěch může rozhodnout i o tom, jestli se tato značka dočká v budoucnu skutečného opravdového pokračování a nebo zda zase usne v nějaký kriokomoře a fanoušci budou muset si nechat zajít chuť. Hmm, uvidíme. Pojďme k Overwatchi, konkrétně Overwatch dvojce. Je to podobný, bude to podobný povídání asi jako o Skalen Bones, protože i Overwatch 2 je dlouho oznámenou hrou. Od roku 2019, poslední informace, které přišly loni v listopadu, že hra nevíde letos, a vyjde až v roce 2023 společně s Diablem 4. Tak to lidi v zádu řekli a možná trochu zklamali hráče, kteří už už tu hru vyhlíželi. A nutno říct, že kolem Overwatch dvojky Podobně jako u toho Sky and Bones panovala spíš taková určitá jako nedůvěra, určitá skepse, tím jak se to odkládalo, jak nejasně a v takových divných fázích o tom výváři spíš nekomunikovali, hmm. než komunikovali odchody lidí a se na to nápadně. Přesně, Jeff Kaplan odešel loni v květnu, což je, nebo byl dlouholetý veterán z Blizzardu a jeden z autorů právě i Overwatche, takže i to nepřispělo tomu všeobecnímu pohledu na vývoj tohoto z toho druhého dílu. Ale ale podobně jako u toho Skalin Bones se asi začíná konečně rozednívat nad. Blizzardem a nad touhletou hrou. Protože Výváři se znovu ozvali, tentokrát si slovo vzal game director Aaron Keller v takovým krátkým asi čtyř nebo pětiminutovým videu, v takovém vzkazu, ve kterým se na začátku hodně omluvil a posypal si hlavu popelem. Ono je to teda už po několikátý, což teda na právě jako spoustu těch fanoušků, oni to, oni to připomínají a nefunguje to na ně mm -hmm. už příliš. Říkají, že jako těch omluv tohohle z toho typu, jako všechno se podělali, tak teď pojďme udělat černou čáru dlouhou tustou a, a budeme prostě teď už jako kamarádi, že už tady bylo několikrát, ale přesto tohle vlastně Keller opakuje. Chci poděkovat hráčům za jejich setrvalou podporu. Uvědomujeme si, že jsme s vámi nekomunikovali dostatečně, neinformovali jsme vás o novinkách, museli jsme vás v tomto ohledu určitě zklamat, řekl Keller. Skutečně tyhle ty slova řekl, ale hned obratem dodal, že to napraví. Slíbil, že budou komunikovat častěji, že vlastně tohleto video to startuje celý. Dělají si z toho ne srandu, ale poukazují na to i na sociálních sítích, že říká, že včera, když tedy ty články nebo nějaký ty příspěvky k tomu videu, tak řekli, že to je přesně nula dní od posledního updateu o Overwatchi 2 a hodlají prostě tedy nějak pravidelně informovat. A zároveň taky se nechtějí úplně vykašlat na ten první díl, který tím taky dostrpěl, protože ten tým, který připravuje Overwatch 2, tak je to ten stejný tým, který zpravuje i tu jedničku, museli si trochu roštěpit samozřejmě a ta jednička prostě trpěla kvůli tomu obsahu. Hmm. Ne, nepřicházel tam v takových vlnách. Takže i to se Keller snažil jako potvrdit nebo jako spíš vzbudit u hráčů do že i na tu jedničku ještě dojde a že tam ještě nějaké věci budou. Ale co je to nejdůležitější a nejpodstatnější, on sám game director řekl, že právě proto, jak se to vleče a právě proto, jak ty hráči už můžou být zklamaný, že se rozhodli trochu změnit ten postup toho vývoje a vlastně posunout možná to datum vydání blíž, neoddalovat ho, ale malinko to urychlit. Nemělo by to být na úkor nějaký kvality. Jde o to, že oni se rozhodli vlastně z, tý, jako z toho hlavního proudu vývoje odštěpit tu PVE část, kterou slíbili pro Overwatch Overwatch 2, ale plně se v tuhle chvíli soustředí na to PvP, to, co asi ty hráči očekávají jako nástupce té jedničky a tomu se plně věnovat. A aby to ještě jako potrhnul, že opravdu se to ubírá dobrým směrem, tak říká, že bude probíhat interní alfa test už v dohledné době, ještě v březnu v podstatě, nebo na přelomu března a dubna. Dostanou se do něj zaměstnanci Blizzardu a pak profíci, hráči, kteří hrajou Overwatch na té úrovni profesionální, který prostě budou moc dát nějaký feedback, zároveň se pomalu začít učit tu hru vlastně od znova, Protože přijde ten změněný koncept 5 5 mm -hmm. že už to nebude 6 hrdinů. Takže chtějí dát prostě šanci těmhle s těm profíkům. Ale už na konci dubna, na konci příštího měsíce, by měla být dispozice nějaká uzavřená beta. Už totiž do ní v tuhle chvíli existuje otevřená registrace. Můžete se zaregistrovat, pokud máte účet u Blizzardu, což asi pravděpodobně máte, pokud hrajete Overwatch. A není záruka, že vás vyberou, je to uzavřený test, ale prostě už to, že se to nějaká omezená skupina zahraje a že už tomu konečně dostane přístup. Je to teda PVP test, tak prostě naznačuje, že se to někam hejbe. K tomu testu jenom tak pár detailů. Proběhne pouze na PC, nebude to konzolový test, a právě hráči budou moci vyzkoušet klasický souboj, tedy PvP, to znamená 5 proti 5, to je ta změna. Dostanou novou hrdinku, Sojourn, pak tam budou přepracované verze už známých hrdinů, jako je Orisa, Doomshift, Bastion a Sombra. K dispozici budou úplně nové čtyři mapy, nový mod Push a taky přepracovaný pingovací systém, který by měl zlepšit komunikaci a celkově, Celkově to hraní. Ta reakce ze strany fanoušků je taková jako rozpolcená, jak už jsem tady říkal. Někteří to jako moc Blizzardu nebaští, další říkají: Zapalď Pambu, pryčte na PVE, my chceme PVP a už to do nás hrinte. Tak třeba se oblaka rozestoupí natolik, že to vyjde ještě letos, ale zatím bych byl spíš jako u země a čekal méně než více. Jestli Ubisoft něco umí, když chce, tak je to setrvalá podpora svých titulů, kterým se přirozeně ale musí taky S dařit. Takovým učebnicovým příkladem je Rainbow Six Siege. Další hrou, která ale už po mnoho let funguje a neustále se rozvíjí, a to i navzdory třeba některým kataklizmatickým předpovědím, který na začátku říkali, hele, to velice brzo zanikne, je for honor. A když je tady řeč o rozvoji, tak to neznamená nutně jenom nový obsah, nový bojovníky, nový režimy, nový mapy, ale třeba i přidání podpory krok pro cross platform multiplayer. Toho se for honor dočká po pěti letech od vydání. Ta hra, myslím, vyšla v únoru e, 2000. E, 17, je to možná? Myslím, že 16, ne, ale. 16, asi, no asi... jasně, to by dávalo smysl. Má to být pět let od vydání. 17. 17. března dorazí první fáze. Mm -hmm protože to bude na fáze. V tu chvíli crossplay začne v nějaký omezený podobě a režimu fungovat na PC, PlayStationu a Xboxu, respektive napříč těma těma systémama. Pak má dorazit ještě druhá fáze, ta zatím nemá datum vydání. Podstatný ale je, že prostě v rámci těch fází se rozšíří ten obsah, který bude v rámci crossplay k dispozici, tak aby se nakonec hráči dočkali takový tý plnohodnotný crossplay podpory napříč hmm. režimy, včetně místností, pozvánek, přátel, cizích lidí. Řekl bych docela příkladná Pora, nemá smysl na tomto místě zabíhat do podrobností, Jasně. ale při té kritice, která se často na Ubisoft valí, tak si myslím, že je docela dobrý tu a tam i říct, že takovéhle věci svědčí o tom, že ty tituly, které se prostě těší zájmu hráčů, prostě dostanou Občas i po těch letech, něco, po čem fanoušci volají. No a já za sebe ukončím novinkový souhrn právě ještě k Ubisoftem jednou. Nepříjemná zpráva přišla od Ubisoftu, Sami zveřejnili na stránkách, na svých stránkách podnikových, že byli minulý týden napadeni nějakými hackery, že proběhl kybernetický útok na jejich společnost neřekli vlastně žádný detaily, nebo nezdělili žádný velký detaily. Řekli jenom to nejnutnější. Řekli, že žádný data uživatelů, tedy hráčů, převážně, vážně. Samozřejmě nebyla odcizena a nejsou zveřejněna, takže se nikdo nemusí obávat o svoje hesla a platební karty nebo informace k platebním údajům a podobně, takže to by snad venku být nemělo. Říká Ubisoft, že momentálně se všechno vyšetřuje, takže IT odborníci Ubisoftu společně s dalšími experty zkoumají, co se vlastně stalo, kam ten zásah cíl, nebo kam ten útok cílil, co to, co to zasáhlo. A jediný takový jako bezpečnostní opatření, který teďka Ubisoft dal do pohybu, tak je preventivní celopodniková změna hesel. Takže všem přišla informace, aby si změnili hesla do svých stanic, do svých e-mailů a tak dále, prostě tak, aby, tak, aby nedošlo prostě k nějakému zneužití případnímu. Jak říkám, neznám žádné detaily, je toho ale v poslední době docela hodně ve smyslu těch nějakých útoků. My jsme tady v vlastně v uplynulých dnech informovali o dvou útocích skupiny Lapsus. Ten první ten proběhl, nebo spíš cílil na společnost Nvidia. Byly odcizeny například zdrojové kódy technologie DLSS, ale také třeba digitální Podpis grafických ovladačů, takže nějaký autoři nebo výrobci malveru to začali používat právě pro ten digitální podpis svého škodlivého softwaru. A pak taky proběhl útok od stejné skupiny na společnost Samsung. Tam to bylo takový jako přímočarý, protože Lapsus nechtěli žádný výkupný za ty ukradené data, rovnou je dali na internet k prodeji. A to byly data, které se vztahovaly k nějakým rozpracovaným projektům Samsungu, dokonce údajně i nějaké informace o zaměstnancích, což teda už je citlivá záležitost. A i tahle situace se pořád vyvíjí u toho Samsungu, zatímco hmm. u té Nvidia už se to tak trochu uzavírá, ten Samsung je vlastně pořád ještě docela živý. Na závěr jsme si nechali zvířátko, a to zvířátko se jmenuje Elon Ring. Elon Ring. Tak nepřeřekl jsem se, byť by mi to bylo podobné. Není to Elden Ring, je to Elon Ring, a protože nejsme zaměstnanci studia From Software, tak se tomu můžeme zasmát, ale naštěstí převážně proto, že tenhle kauza už byla uzavřená a vyřešená. Už v minulosti jsme tady měli pár docela nestydatých klonů nejrůznějších her z Číny a konec nejen her. Ten aktuální se nepochybně zařadí mezi ty nejdrzejší vůbec. Nemá smysl ty starší připomíná, prostě kopíroval se co Třeba jo. taky te bouzdenku zmíněný Overwatch, ale řada no, dalších her. No a ten nejnovější se teda jmenuje Elon, Ring, což je Elden Ring pro mobily, tedy hra, která se vydávala to za to Elden Ring pro mobily. Ta, těch podobností byla obrovská spousta. Prostě obrázky zaměnitelný s Elden Ringem v profilu té hry, ikonka mimořádně zaměnitelná, včetně toho artworku, ten název fond zvolený pro ten název, jako zjevně pokus parazitovat na té hře, na té značce, jednoznačný ripov. Naštěstí to velice rychle zmizelo z nabídky. Upozornil na tuto kauzu mimo jiné analytik společnosti nikopartners Daniel Ahmad, který se na Čínu hodně soustředí. Ale takovým bombonkem za celým tímto tím příběhem je dodatek jednoho z dalších uživatelů, který reagovali na Daniela Ahmada, kteří si to stáhli, nebo se v tom prostředí prostě pohybují a zjistili, že tou hrou, která se skrývala za touto prezentací, je ve skutečnosti, jak to občas u mobilních titulů bývá, úplně jiná hra. Takže Jasně. ani nešlo o kopy Elden Ringu, jménem Elon Ring, ani prostě jste tam nemohli najít mm -hmm. tentokrát hru, která se prostě inspirovala titulem On From Software. Ve skutečnosti to měla být prostě nějaká generická onlineovka, úplně jiný titul s jiným názvem a její autoři prostě využili, jenom vykradli všechny ty materiály, popisek té hry, jo, ten domrtě by v podstatě šel aplikovat na Elden Ring, aby získali propagaci promo, aby prostě někdo jako to hledal na mobilu, našel sne, to, našel to splet se, to a nakonec hrál úplně jinou hru, u který možná zůstane a možná taky ne směju se tomu, ono je to spíš k pláči, ale já se směju spíš i s ohledem na to, že se to naštěstí podařilo jako jo. podchytit včas. Nedělám si iluzi, že takových případů jsou desítky, stovky, možná tisíce za rok a třeba se o tom kolikrát ani nedovíme, ale ta míra té drzosti, se kterou to vždycky proběhne, mě tady jako optikou člověka ze západu prostě nepřestává jako fascinovat. Teď si vybavuju třeba z poslední doby ten vykradený trailer na Battlefield, že jo, kdy ta hra jako Skopírovala prostě ne tu hru, ale prostě tu upoutávku do všechno, takových jo. bizarních až maličkostí. To timing těch věcí, jo, prostě jo jako kdyby všechno. to nešlo udělat, jakkoliv hmm. jinak, obskurní. Jo, je to zvláštní, vždycky mobilní trh mě vždycky umí překvapit, zvlášť když takhle proudí z Číny. Uh, každopádně, je to všechno. Uh, jsme na konci. Pátečního souhrnu. Uh, dneska ještě proběhne stream, asi jste ho viděli, protože tyhle ty novinky vyjdou až po něm. Na webu ještě jsou samozřejmě nějaké věci. Přihlásíme se i o víkendu v takový omezený míře, pondělí vyjde a tak dále, tak dál, jak jste zvyklí. Teď si... streamovat nebude jenom dodám. Jo. To je ten... taky důležitý, ono to někdy v noci, viď? Je. Ne, je to už v sedm večer, v 7, ale přece jenom tím, že to je pátek Až a tím, to že audio... jako, no prostě Jasně. vždycky se můžeme splíst a může se ukázat, že to bylo něco to super, ale ty informace o tom se na webu pochopitelně objeví. Určitě, stejně, stejně jako to bylo u toho State of Play. Tak se to hezky, užijte si víkend, odpočněte si, my se taky budeme snažit odpočinout a uvidíme se zase v pondělí. Ahoj. Ahoj.